Herní židle z řady CZC Gaming, Warden, Swordsman a Templar. Svatá trojice mezi herními židlemi s pevným kovovým rámem, látkovým potahem z kvalitní PU kůže, naklápěcím opěradlem, 4D područkami, pohodlným polštářkem pod hlavu a nosností až 150 kg. Co se týče designu, každá nabízí trochu něco jiného. Barevný a robustní a nepřehlédnutelný Templar, černočerná klasika Warden nebo minimalistický Swordsman. Je z čeho vybírat. Židle jsou bytelné a koncipované k dlouhému a pohodlnému sezení s uzamykatelnou polohou opěradla. Složit je zvládnete za pár desítek minut. U všech doporučujeme začít přiděláním koleček základně. Následně přišroubujte polohovací mechanismus k sedáku. Pokračujte vložením pístu do středu základny a imbusovým klíčem přidělejte opěradlo. Následně spojte základnu se sedákem. Přikryjte krytkami panty, nezapomeňte na ty gumové a máte hotovo. Židle z řady CZC Gaming jsou speciálně ergonomicky tvarované, tak aby vám byly oporou nejen při delších herních seancích, ale i pracovních home officech. Velkou devizou je také potah z kvalitní PU kůže, která na rozdíl od pravé kůže nevrže a je víc prodyšná. Při delším sezení jistě oceníte možnost úpravy polohy područek. Ty jsou takzvaně 4D, což znamená, že se dají nastavit do všech možných stran. Ose X, ose Y, výškově a dokonce do různých úhlů. Povrch područek je navíc tvořen z velmi měkkého plastu, takže ani o pohodlí není žádná nouze. Ať už sáhnete po jakékoliv, můžete se spolehnout, že na vás čeká spolehlivý parťák na propařené herní večery.